kávačky. Vypadá to napínavě. Vypadá to. A dobře. A je tam gól! Mates! A on zvedl to. Takže on neplatil. Maty teď leží, odpočívá. A Domča si nasadí rukavice a můžem začít. A Mates tam sedí, čeká, dá si přestávku. A pak se uvidí, kdo je ten nejlepší fotbalista, jestli Domča, anebo Mates. Maty zpracuje. A Maty nedal gól. Mateso, bohužel netrafil. Domča to vypadá, že je šťastný. No, to se uvidí. Pak musím vystříhat nějakou aspoň. Jo, můžeš. Matez běží. Ano. A dává gól. Je to Matez, tady teďka tačí, oh my god. Já Neymara. Kolik je? Kolik máte být doma? Já až bude 30. Já 6:30. Za 9 minut. Hej, nech jsme se první na to podívali, jestli to bude